Vážení diváci, vítám vás u našeho klimkovického 14denníku. V dnešním vysílání si povíme o následcích jarních přívalových dešťů, které se Klimkovicím stejně jako zbytku naší republiky nevyhly. V důsledku toho muselo město zrušit akce, jako například svatojánský oheň nebo kosení louky. Dále vám nastíníme průběh humanitární sbírky pořádané Červeným křížem a starosta města nás seznámí s plánovanou opravou obecního rozhlasu. V závěru vysílání se ještě vrátíme k josefovické kanalizaci. Požádali jsme pana tajemníka o shrnutí celého díla. Tady nebyly povodně, tu byl normálně prázdný potok a třeba občané říkali, jak tam můžeš se stěhovat, když tam jsou, já říkám, já vím, náš děda tam bydlel, tam nikdy povodně nebyly. To jsou tři rybníky, Kaskada až k Buroňovi na Mexiko a když se to protrhlo, tak ten rybník se vylil a to bylo tady všechno zatopené, už od té hlavní silnice. Vydatné přívalové deště, sužující republiku v posledních dnech, se nevyhnuly ani Klimkovicím. Záplavy se tvořily i na místech, kde nejsou běžné. Ty nejhorší povodně v tom 97. tady bylo po kolena vody, protože ten soused, co tady bydlel, vysoký člověk, a on měl po kolena, to máme dokumentační fotku, že jsme bydleli jinde, jenom jsme přijeli, tak jsme se šli podívat, jak jsou zatopení, no a oni říkali, no máme ve sklepě vodu, protože se přetrhla hra z rybníka. A tu byla voda po kolena. Momentálně jsme v hasičské zbrojnici, kde probíhá charita pro Broumov. Lidé tady přinášejí věci nepotřebné z domácnosti, které se potom dále použijí pro sociálně slabé lidi. Rozdělují se do různých domácností, do azylových domů a tak dále. Odevzdávají jednak oblečení, boty, vybavení domácnosti. Všechno by mělo být čisté, nerozbité, neroztrhané. Charita se pořádala vždycky dvakrát ročně. Bylo to začátkem dubna a začátkem října nebo koncem září. Lidé jsou už natolik zvyklí, že vždycky mají připravené věci a těch věcí nosí opravdu hodně. Dvakrát ročně se pořádá burza a je to burza jak letního, tak jarního oblečení, ale to je prodejní burza, ta není charitativní. A potom je burza zimního a podzimního oblečení a není to jenom dětské, ale jsou to i oblečení pro dospělé za úplně minimální ceny, maximálně to tak lidé prodávají do té stovky. Toto bude pro charitu Broumov, kde mají velký sklad, velké čistírny, třídírny a oni to potom rozdělují do těch postižených oblastí a těm sociálně slabším rodinám. Zastupitelstvo v roce 2019 v prosinci podalo žádost o dotaci z protipovodňového systému na nový moderní rozhlas, který by měl sloužit naší obci v případě nenadalé události, ať už jsou to bleskové povodně, ať už je to cokoliv jiného. A ten systém je natolik špičkový, že vlastně je propojený s centrálním systémem v Ostravě, s integrovaným záchranným systémem. A ta dotace se povedla vyřídit, takže Klimkovice získali dotaci v podobě 4,5 milionu korun na modernizaci rozhlasu. Ten rozhlas bude stát, myslím, 6. Ale a ta spolúčasť města bude 1,5 milionu. Všechno to je teďka v přípravné fázi, to znamená, že ta firma ještě nemá oficiální stanovisko, která to pro nás zajišťuje, ta společnost, ale jak přijde, tak se zahájí výběrové řízení na zhotovitele a v Klimkovicích se povede udělat moderní rozhlas, který by měl mít špičkovou kvalitu, že by ho mohli slyšet všichni, že by mohl fungovat. Dneska je rozhlas v katastrofálním stavu po dlouhodobém provozu, v jedné části je bezdrátový, někde je s drátama, a dráty jsou prorostlé ve stromách. Prostě je to špatně, má to za sebou dlouhodobý provoz a nastal čas to vyměnit. Tak jsem strašně rád, že se ta dotace povedla vyřídit, že jsme dosáhli na tenhle ten dotační titul.
Podívat všechno není jenom o chodníku nebo o nějaké nové cestě, ono je to o věcech, které jsou potřeba ve fázi, kdy najednou se zjistí, že by měly fungovat a nefungují. Bleskové povodně jsou teďka velkým častým problémem, najednou prostě někde spadne obrovské množství srážek a lidé by mohli být kvalitně informováni. Rozhlas má kvalitu, že můžeme něco hlasit jiného v Josefovicích a něco v Klinkovicích, něco jiného na Hýlově. Ten bude mít tyhle ty varianty, budeme moct něho ten záznam ukládat na stránky města. Myslím si, že to je fakt dobrá investice a prospěje kvalitě rozhlasu v městě, který je v žalostném stavu. My jsme začali se stavbou tady té čistírny odpadních vod a kanalizace pro Klimkovice, obec Josefovice, už v září roku 2018. Můžu říct, že tato stavba je skoro jedinečná momentálně, protože za posledních 8 let je to vlastně největší investice, kterou město realizovalo. Nebyla to jednoduchá akce, protože přece jenom v průběhu se objevila spousta potíží, ale to k tomu určitě patří. Na druhé straně dneska, v den, který je už takový, že každý se usmívá, má radost z díla, které se nám určitě povedlo. A vždycky zatím je spousta práce, spousta starostí a můžu říct, že je to právě tahle ta investice, která určitě bude nezapomenutelná pro spoustu lidí, spoustu firem, protože akce, které jdou úplně běžně, jednoduše, nejsou na nich starostí, na ty se strašně rychle zapomene. Měli jsme tady obrovský problém, kdy se zjistilo určité velké pochybení na začátku této zakázky a museli jsme ho akutně řešit, takže jsme museli odjet se starostou a ještě s paní vedoucí hospodářsko-technického odboru na Státní fond životního prostředí do Prahy, a kde jsme museli opravdu říct, jakou máme tady realitu, nastínit řešení. Měli jsme velké štěstí, že fond byl v určité míře zhovývavý. Podařilo se nám potom dodatečné stavební povolení a podařilo se nám potom celkem na třikrát převzít celou stavbu. Měli jsme z toho všichni radost a musím ještě v této chvíli poděkovat těm, kteří se asi podíleli na tom nejvíce. Především je to naše zhotovitelská společnost VAS Stavby z Jihlavy. Takže chtěl bych ještě dodatečně poděkovat nejenom teda vedení stavby panu Žaganovi, který tady se účastnil jako místopředseda představenstva, obchodní ředitel, ale i stavby vedoucí. Takže to byla jedna část. Dále byl tady jako sudrovatel ten klíčový pro VAS Stavby společnost Jankostav. Chtěl bych vyjádřit velké poděkování jednak jednateli a současně majiteli panu Jankovi za neuvěřitelnou trpělivost při řešení veškerých problémů, které nastávaly průběžně. Nebyla to jednoduchá záležitost, bylo jich hodně, byly i vyhrocená jednání, nicméně podařilo se nám vždycky ukočírovat, co jsme potřebovali. Současně chci poděkovat ze společnosti Jankostav i panu Ondruchovi. Byla to taková dobrá dušička na této stavbě, protože i když situace byly mnohdy opravdu velmi vyhrocené na stavbě, byl to člověk, který měl svůj elán, entuziasmus v každém okamžiku, takže je mu velké poděkování. Chtěl bych poděkovat také panu Žeru Novákovi ze společnosti Avona z projekční firmy. Měl toho opravdu na starosti velké množství. Hodně změn, které musel realizovat a strašně rychle, takže mu patří velký dík. Stejně tak panu inženýru Kramolišovi, který nám tady zastával technický dozor, jemu zvlášť děkuju, protože na konci celé stavby, když bylo zapotřebí předávat, vymyslel jsem si trochu šílenost, že budeme přebírat investici celkem v několika krocích na třikrát a zpracovávat předávací protokol v takových částech, jak jsem potřeboval, opravdu to nebylo jednoduché. Takže děkuju za pevné nervy, které s námi měl. Nicméně musím říct, že tahle ta záležitost měla potom i pozitivní dopad na předání celého díla, takže bylo to velmi dobře uděláno. Chtěl bych poděkovat taktéž dodavateli technologie čistírny společnosti VPL a především inženýru Lindovskému, který s neskutečnou lehkostí a odborností nám pomohl, když jsme před koncem díla museli udělat místní šetření a potom uvádění čistírny odpadních vod do provozu.
V době, kdy jsme tady měli na stavbě a dělali jsme tady místní šetření, byl tady vedoucí oddělení vodoprávního z magistrátu města Ostravy. Byl to neskutečný koncert ze strany inženýra Lindovského, takže přesvědčil i pana vedoucího, že ta čistírna odpadních vod nejenom, že tady patří, ale může být velkým a dobrým základem i do budoucna, co se týká potom rozšíření na další obyvatele. My v současné době víme, že čistírna odpadních vod a kanalizace je schopná pojmout až 350 obyvatel a celková délka kanalizační trasy dneska přesahuje 2 kilometry, takže bylo to technicky náročné dílo a musím říct, že tohoto díla se zhostili dobře teda nejenom naši partneři na straně našich zhotovitelů, dodavatelů, ale musím poděkovat i zaměstnancům městského úřadu, bez kterých by realizovat toto nebylo možné. Na začátku zakázky se účastnil této rozjetí této zakázky investiční technik pan Petr Bílý, jemuž patří velké poděkování za kus práce, kterou tady nechal. Je nám velmi líto, že nám bohužel v průběhu realizace ze dne na den odešel. Bylo nám to líto všem. V té hodně těžké chvíli nám strašně moc pomohla naše kolegyně z hospodářsko-technického odboru, paní bakalářka Křivdová, která byť je specialistkou na dotace a nikdy předtím nerealizovala žádnou investici. Bylo až neuvěřitelné, jak nám krásně pomohla, jak se dostala krásně do celé problematiky této velké investiční akce a po zapracování několika týdnů byla naprosto neuvěřitelným součástí článku a řetězce tady tohoto díla. A dneska můžu říct, že jsme naprosto hrdí, s jakými výsledky se toho zhostila. Informační centrum v Klimkovicích plní několik funkcí, lépe řečeno bych řekla mnoho funkcí. Asi se to dá rozdělit na funkci pro občany a funkci pro turisty. Pro občany jsme takovou vstupní branou na městský úřad už proto, že sídlíme ve stejné budově a protože máme v podstatě téměř všechny informace o tom, co se tady děje, co úředníci projednávají, v které kanceláři kdo sedí, jaké má telefonní číslo a podobně. Takže to je taková ta asi zásadní věc, že jsme takovéto kontaktní místo. Dále k nám občané mohou chodit platit poplatky za psy a za popelnice s tou výhodou, že to tady mají bez poplatku, protože jsou to vlastně platby městu. Pak si tady občané chodí pro různé časopisy, materiály, ať už turistické nebo všeobecně informační. A samozřejmě i pro občany jsme tady proto, že pokud třeba vyjíždějí na nějakou dovolenou a chtějí přivést nějaký dáreček z Klimkovic, tak oplýváme celou řadou různých suvenýrů a zajímavostí a hezkostí, které tady prodáváme. Informační centrum asi všichni znají ze svých cest, jakýchkoliv. A informační centrum, aspoň já jsem tak zvykla, že je vždycky prvním místem, které navštívím v té dané lokalitě, kde se dostanu.